V červnu složili závěrečné zkoušky absolventi prvního z podporovaných oborů, výrobce potravin, mlékař. Na návrat středního odborného školství do Hlinska i plány do školního roku 2021-2022 jsme se zeptali starosty města Hlinska Miroslava Krčila. Od června máme v Hlinsku už absolventy oboru výrobce potravin mlékař. Od září 2021 chystáte další dva obory, elektrikář a truhlář. V jaké jsou nyní fázi? V současné době to je fáze přípravná. Já musím říct, že jsem velmi rád, že se podařilo první obor nastartovat a jsem takhle velmi rád, že jsme v podstatě dodrželi ten náš plán, který byl takový, že podařili se alespoň do určité míry stabilizovat ten první obor, tak budeme jednat o dalších oborech a to se vlastně v tuto chvíli děje. Rozhodli jste se pro technické obory, bylo to na základě poptávky zaměstnavatelů? My jsme jednali se zaměstnavateli a vlastně hledali jsme takové obory, které by tady na trhu měly najít uplatnění a zároveň tak, abychom netvořili konkurenci jiným školám, které jsou v rámci Pardubického kraje. A takže z toho vyšly vlastně tyhle ty dva obory, elektrikář a truhlář. Jaké podmínky jste museli splnit a s kým Hlinsko jednalo? Jak jsem předeslal, tak my jsme vyjednávali samozřejmě s Pardubickým krajem, protože je to náš zájem tady vedení města, abychom sem zpátky vrátili plnohodnotně střední odborné školství, ale samozřejmě opět jsme museli splnit určitou podmínku ze strany kraje, že to nemůže být jenom o tom, že město chce, nebo že starosta něco chce, ale musí to být podloženo opravdovým zájmem těch firem a tím jsme se dohodli, kraj dokonce zprostředkovali jsme jednání mezi zástupci kraje a těmito firmami, takže to všechno proběhlo. Určitě to jsou věci, které vždycky delší dobu trvají, vyžaduje to velké množství energie, schůzek, často takové práce, která není moc vidět, ale věřím, že za ten rok se nám to zase vyplatí a zase se nám podaří i tyhle ty obory stejně jako mlékaře nastartovat. Nyní stojíme před bývalou administrativní budovou ETI. Ta bude dokončena začátkem příštího roku. Jaké zázemí studentům nabídne? Tak mělo by to být standardní moderní zázemí školy. Kdo znají tu budovu, tak v podstatě ta prošla kompletní rekonstrukcí vevnitř. Vznikly tam nejenom nové třídy, nové odborné učebny, ale samozřejmě i dílny. Ta vrchní dvě patra budovy v tuto chvíli jsou zatím připravená pro vzdělávací centrum a to budeme dořešovat v následujících letech. Ale ta část, která bude určena pro střední odborné školství, tak v tuto chvíli ty práce už hodně pokročily. Jak to bude s vyučujícími? Kdo bude zajišťovat obecné předměty a kdo odborné? Tak odborné předměty nebo vůbec výuka je to na zřizovateli, jaký zorganizuje, to znamená na Pardubickém kraji. Předpokládám, že v první fázi to bude opět přes gymnázium, i když naším cílem je dlouhodobým, aby tato škola byla samostatná. Nicméně samozřejmě to v této prvotní fázi možné není z ekonomických důvodů, ale i z organizačních důvodů. No a ta odborná část výuky, ta právě bude probíhat ve spolupráci s těmi firmami. To byla podmínka a to bylo to, o co šlo při těch jednáních. Máte už nějakou domluvu nebo zajištěnou dohodu se zaměstnavateli, kteří budou se starat o tu odbornou praxi? Je tady podepsáno základní memorandum o tom, že právě tyto obory potřebujeme a že ti konkrétní zaměstnavatelé jsou ochotní a připraveni spolupracovat se školou i na výuce, takže v tomto směru máme nikoliv jenom ústní dohodu a v současné době už se pak budou dolaďovat ty konkrétní záležitosti. Jak to bude s ubytováním na internátě? Bude možnost? Pokud tady ta potřeba bude, tak my jsme před časem zainvestovali do bývalého internátu Kary, dřívějšího odborného učiliště. A bude-li tady ta potřeba, tak jsme připraveni ty prostory poskytnout. Ty prostory jsou připraveny právě pro ubytování v režimu internátu, takže i tohle to budeme schopni jaksi zajistit. Jaké jsou zatím ohlasy veřejnosti? No já si myslím, že snad zatím dobré, aspoň tak to vnímám já a hlavně tady jasně v Hlinsku i na celém Hlinecku v regionu
tak tu potřebu vrátit sem střední odborné školství vnímáme a myslím si, a jsem o tom na 1000% přesvědčen, že to je krok správným směrem. Kde se mohou potenciální studenti dozvědět víc? No tak v tuto chvíli určitě přes ty standardní informační kanály a určitě v rámci gymnázia se potřebné informace dozvědí.